Letošní rok bude pro muzeum v Žacléři slavnostní. Slaví totiž 20 let od svého znovu zřízení. Otevřelo se v květnu 99. První letošní výstava tak patří Danielu Machovi, který byl u obnovení muzea a také ho dlouhou dobu vedl. Byl vedoucím poměrně dlouhou dobu, až do roku 2013, a tuto instituci úspěšně vedl. Jeho velikým koníčkem, takovým celoživotním zájmem je malování a fotografování. A právě z toho důvodu byla zvolena tato výstava s těmito technikami. Jsem realista, což někdy závidím těm, kteří dokážou z toho udělat třeba ještě úplně něco jiného, nějakou takovou vizi, jinou pohádku, ale já jsem realista a mám rád přírodu, ale i pěkný portrét třeba. Rád kreslím tuškou, říká se, že kresba je základ, a myslím si, že to tak skutečně je. Poctivá kresba, to je půl úspěchu, když se to člověk naučí. Máte nějaký oblíbený obraz? No, tak oblíbený třeba moji ženu se synem, když mu bylo půl roku, ale jo, asi by se jich pár našlo. No. Pan Mach dostal šepsovaný sololit na malování a dále štětce. Tušky na kresbu tušku. Původní muzeum, založené ve 20. letech 20. století po druhé světové válce, zaniklo. U obnovení byl také dlouholetý starosta města Miroslav Vlasák. Když ta myšlenka vznikla, tak úplně nevím, jestli jsem si myslel, že je to dobrý nápad nebo ne, ale pak, když všechno se povedlo, všechno se udělalo, tak odstupem 20 let jsem hrozně rád, že se to založilo, že to tady je, protože je to připomenutí historie, a určitě to tady v Žacléři chybělo. Myslím, že to byla devíza toho muzea, že jsme tady měli dobrou atmosféru a lidi to vycítí. A když vám sem přijde návštěvník a vy se k němu dokážete pěkně chovat, tak odchází a ještě si odnáší něco navíc, něco lidského. A to tady zůstalo a myslím si, že to je velice dobře. A takže na to vzpomínám hrozně rád a rád se sem vracím. A jsem i za to, že mě nabídli tu výstavu, jsem vděčný. Výstavu Daniela Macha můžete vidět do 12. dubna. Slavit se bude ale celý rok v rámci dalších chystaných akcí. Kromě těch tradičních jsou v plánu i ty slavnostní. Připravujeme také zajímavou výstavu, úplně takovou novou, ve spolupráci se Státním okresním archivem v Trutnově, která bude věnována takovému velkému tématu, které není vůbec zpracované, a to jsou vodní mlýny na Sněžném potoce a na říčce Líčné. Připravujeme výstavu u příležitosti 20. výročí založení. To budou představeny fotografie, různé zajímavé dokumenty ke vzniku muzea. Tyto výstavy se budou konat v létě. Muzeum také plánuje vydat výroční muzejní noviny, ve kterých se ohlédne za uplynulými 20 lety.